my všichni tři jsme tak jako docela na stejné vlně, takže jsme docela fajn kámošky. Prý jste se šli hrozně po krku tady s Martinou. Jo, hrozně. No tak ona je o 10 let mladší než já, tak to se sama musí pochopit, ne? Tak já teda napráskám na Kamilu, že když jsme nahoře se převlíkali, ona tady na mě pořád kouká, tak u toho obědvala, večeřela a snídala, protože nestihla vůbec dneska jíst. A protože je hodná holka, tak jí jenom zeleninu. Kam je to pravda? Ne, nejím jenom zeleninu. A co jíš ještě třeba, brambory, okurky? No, všechno. Ne, tak se hlídám, takže jím zeleninu, ovoce, čokoládu hořkou. Kdy tě holky vyvedly nějakým kanadským žertíkem? Já myslím si, že nikdy, oni jsou hodný. Já bych jim to vrátila 600krát, tak oni si to rozmyslí asi. No, ona je docela, pro mě je docela silný soupeř, protože je zkušenější a starší, takže já se neumím moc brání, takže ona mě je jakoby vždycky. Ale jinak, Oli, kanadské žartíky v divadle bývají? Občas jo, musím říct, že když se hraje už z té představení, tak každý se to tak snaží trošku něčím ozvláštnit, takže dost kanadských žartíků jsem zažila například. Ty taky, víš, určitě. My jsme třeba zažili, když Kamilovi Střihákovi, myslím to bylo, dali na meč, kde se mečuje, nebo jak to mám říct, bojuje prostě, že s golemem, tak mu na něj dali šermuje s golemem, tak mu dali růžovýho plyšáka, takže on vytáhl ten meč, tam byl růžový plyšák a on chudák bojoval na konci s růžovým plyšákem. A nebo ještě se taky výborný kanadský žertík, tam byla taková soudcovská stolice a nevím, kdo to tenkrát hrál, ale každopádně soudci tam dali mokrou houbu, takže on si sednul, chvilku nic a po chvíli to bylo takový to jakože, aby to divák nepoznal, že jo, ale podskakoval, ne taky golem, taky golem. Sandři, ty jsi známá především jako malířka, ale poslední dobou se stále více věnuješ výrobě šperků, třeba tomu, co máš zrovna na krku. Jak to vzniklo? Musím ti říct, že ani popravdě si nepamatuju, jak to vzniklo. Pravda je ta, že už jsem dělala jiný módní doplňky, jako třeba šály, šátky, hedvábné, malované, což mělo velký úspěch především v Německu. A víceméně to mělo takový, řekla bych, že přirozený vývoj, že jsem přestoupila i na výrobu šperků. No a já spíš tu tvorbu nějak tak jako rozšiřuju, ale jakož mám malý miminko, 11měsíční, tak víceméně mi dovolí pracovat, že ten šperk trvá méně času než plátno samotné, od kterého nemůžu odejít. Takže třeba jen pracuji 16 hodin, což u toho šperku, když dělám 10 minut, tak můžu odejít k sanince. Dají se ty šperky koupit nebo je jenom vystavuješ? Dají se koupit samozřejmě v galerii, jako například v galerii Požitků tady v Karlíně. Mám v galerii v Hradci Králové, v Poděbradech na Klonádě a rozšiřuju distribuci, takže doufám, že to bude po celých Čechách moje šperky k dispozici a ke koupi.